Litva přes Slovensko a Polsko a zpět za 10 dní. A je to 4970 km a spoustu zážitků a pocitů. Jo! Tak přátelé. Felt like the weight of the world was on my shoulder. And the fear that the truth I discovered. Víte toho kluka, tak ten dal Litvu, čau! No telling how all this will work out. Tak, dobré ráno, dobré ráno. Dobré ráno, je pondělí. Tady máme hodin. 7.36 a já opouštím tenhle ten úžasný kemp, kde se nádherně vyspal. Potichonku to by bylo, ticho, pohodička. Teď se podíváme, jestli je otevřená ta atrakcia, ty polské Maledivy. Tady koukněte, jaký je tady. Hezký je to tu. Pláža čistá, voda čistá. Já večer tam nešel, protože jsem byl rád, že jsem si uvařil jídlo, vybalil se a mohl jsem jít chrnět. Zkusíme Maledivy, jestli to nebude zavřený. Když to bude zavřený, tak se mi na tu atrakci vyprdneme a valíme na bod, kde jsme opustili Slovenskou republiku. Budeme pokračovat dál. Tak já se ozvu a uvidíme, jak to bude všechno dál pokračovat. Zpívající ptáci, strmé útesy, azurová a čistá voda. Zní to jako exotická cesta do zahraničí. Více ale nemůžete mýlit. Na jaře je park Grodek nejkrásnější. Je to ideální místo pro rodinnou dovolenou. Jednou z nejkrásnějších částí Slezského vojvodství je park Grodek. Nachází se v Javorzně v klidné a zelené oblasti. Ačkoliv název obsahuje slovo park, je to vlastně botanická zahrada Arboreum. Stará se o ni Slezská botanická zahrada. Tak, dorazil jsem na místo. Hodně jsem tomu obětoval, šel jsem tak kilometr pěšky. A přátelé, polské Maledivy je lom, který je udržovaný s krásnou, čistou vodou, kde plují pstruzy. Moc pěkný. Polské Maledivy, co k tomu dodat? Říká se, že je lepší na to místo si dojít, než koukat na to z fotek. Ale tady u toho bych řekl, že když se podíváte na internetu, na fotky, tak budete mít větší zážitek než tady z toho. Zase na druhou stranu dobrý výlet. Je to lom, krásný lom, udržovaný, čistěnký, asi díky tomu, že je udržovaný a čistěnký a že se o to starají, tak tam vypadá. Kde, jak jsem říkal, atrakce je, že vymysleli, že udělali chodníček 10 cm pod vodou. Jestli se chcete na to podívat, tak video na YouTube Jan Koreň, motorkář, který dělá videa, tak hezky tam to natočil. Musím trošku vychladnout. Já jsem se tou chůzí spotil. Zase má to pozitiva, mezi tím to vylezlo na 13 stupňů. A pokračujeme dál. Pokračujeme, jak jsem říkal, tam, kde jsem skončil. Na Slovensku, kde jsem se vymanil ze Slovenské republiky a valil na Polsko. Je to Červený kláštor, tam jedem. Máme před sebou 168 km, 3 hodinky cesty je to zhruba. Takže úplná pohodička.
Vodní nádrž nějaká, nepřečtu to po polsky. Já jsem se zastavil na benzince, natankoval jsem, opět máme na 560 km klid. Máme za sebou prvních 70 km. Já jsem se zase dooblík, dal jsem si nákrčník, protože je 13 stupňů a už jsem vychladl z té túry, co jsem šel. Obrovský túry, jak jsem se šel podívat na ty Maledivy. Takže jsem si dal opět, jsem si nandal zimní rukavice, zapnul jsem si kalhoty a jsem opět v teplotním komfortu, že bude něco zajímavého. Opět na vás nezapomenu a zmáčknu čudlík na kamerce. A máme tady krásný most pro moji Marcelku. Krásný most železniční. Tak, já jsem si po nějakých 91 kilometrech od začátku, od rána, nadlal nepromok, protože začalo hodně rosit. Tady je to vidět na plégu. No a než jsem si ho nandal, tak přestalo. From blindness and life, cause I feel so. When I remember child I had, funny things, punishment, teaching of life. Tady, tak máme tady malinkou zácpičku nějaký vesničce, tak se koukneme aspoň tam na ten krásný kostelíček. Teplota je 11 stupňů, za celý trip máme na to 3839 km a jede. Jemně poprchává, ale to nevadí, protože jsme si nandali co? Nandali jsme si nepromok. Shining our own days that we went through. I miss my own people I like. I love my town, I love my fields, and it's like a red wind. Další kostelíček. V Polsku je jich mrak. Po pravý straně dálnice a my valíme po okrskách. Vybloudili jsme se zácpou, abych se mohl vymanit z této betonové hrůzy a takovouhle krásnou silnicí mě naváděj na místní vesničkový silnice. Začíná docela poprchávat, tamhle je docela tma, rázovitá krajina je tu, změnilo se to, začínají kopečky, panoramata, tak jdeme do toho, teplota 11 stupňů, fouká vítr, ale my jsme furt se srčkem, kde jsme, děláme ten trip spolu, proto říkám v množném čísle, v teplotním komfortu. Mě se kouří z pusy. To je pohodě. Jak jste si mohli všimnout, najednou jsem na dálnici. Takže jak jsem dělal záběr na dálnice po pravé straně, tak jsem blbě odbočil a vjel jsem na ní. Takže si to dávám znovu. Mám 50 km po dálnici za celý trip, tak si dám dalších 6. Ale přátelé, díky tomu mám tenhle ten pohled. Nádherný. To je ten kostelíček, jak jsem říkal, že v Polsku je jich takových hodně. Tak teď ho vidíme z druhé strany. To je bomba. Děkuju. Uhuhu.
nádherně leje a je 9 stupňů a takhle krásně prší. Bomba, musím hodně opatrně. Přesouvám se tady po té silnici. A za chvilku přestane pršet. Protože když andělé cestují, nebesa se radují. Před 2 minutami jsem řekl, že když andělé cestují, nebesa se radují. A řekl jsem, že přestane pršet za chvilku. A je to tady! Přestalo pršet. Na chvilku. Pohoda. Jo. Neprší, jenom kápe. Tak do toho deště se pěkně ještě namíchala tato úžasná mlha. Nic nevidím. Na auta vidím, do dálky nic nevidím. Ale jinak se jede komfortně. Myslím, že tak do půl hodinky budeme překračovat hranice se Slovenskou republikou. A jedeme Slovensko. Proto tady ty zácpy. A protože mikrofon si se mnou hraje zase na schovávanou, pojďte se mnou aspoň trošičku projet. Prší, je 6 stupňů, mlha, ale já stejně musel zastavit tady u toho přístřechu, protože potřebuji čurat a hlavně mám hlad, potřebuji se najíst, tak využiju, do něho stejně fouká, jo, do toho přístřechu, ale ne tolik, nebude na mě tolik pršet a je tam trošku stůl suchej, tak se tam najím a máme směr Štrbské Pleso, jedeme dál, já se najím, vyčurám a pokračujem, je to úžasný. Trip pokračuje. Jo. Tak, jak jsem říkal, uvízeček. Protože jsem tady si vzal tuhle kamerku a zjistil jsem, že jsem na ní skoro nic nenatočil, tak vám teď aspoň ukážu, co jim. Majka a litevský chléb, který mi ještě zbyl a já ho chci ještě domáčknout. Trošku mi funí na hlavu. Ale furt se něco děje. 6 stupňů je taky dobrý. Mohlo být pod nulou. Nožíček, kožený muž. Majka. A tady vám ukážu, čem jim. Vidíte to? Absolutní bordel. Lidi jsou prasata. Ještě jednou, tady je tak hustý vítr, že si tu paštiku musím držet v ruce,
protože mi málem odlítla. Měl bych po obědě. Takže pěkně v ruce. Kdybyste tu byli, paštěku držet v ruce. Ještě jsem to jednou. A jak jsem vám radil, až tady budete, abyste si paštiku drželi v ruce, tak nezapomínejte, že z toho hlavního báglu, co máte chleba, furt ten chleba odebíráte a jíte. Takže za chvilku ten chleba je tak lehký, že zafovalí, která měl jsem ho v tomhle bordelu. Ještě, že je zabalený. Takže ještě jedna rada, poslední snad. Když budete odebírat z toho chleba, dávejte pozor, jak je těžký, protože vám odlítne taky, když pak ho sníte moc. Tak, já nejsem se teď najet. Tak mi tak zmrzly ruce, že jsem nemohl si zapnout ani helmu. A protože jsem nastartoval motorku, pustil si hrty. Potřeba bych, aby měli tak 10 na 10 položek, já mám jenom na 5. To je studený. Teď tomu určitě nebudete věřit, ale před chvilkou jsem obědval a byly 4 stupně. A přijel jsem přes horizont a koukněte se. Tady svítí sluníčko, nádherně, já se jdu ohřát. Tak jak říkám, obědval jsem a byly 4 stupně. Foukal vítr, zmrzly mi ruce na kost. A já přijel horizont, otevřelo se údolí zelený a na něm svítilo sluníčko. A koukněte se, jak je v této chvíli nádherně. Teploučko, takže já se teď ohřeju a pokračuju dál a vypadá to, že se to úplně vyjasnilo a už nebude pršet. Paráda, když andělé cestují, nebeta se radují. Štrbské pleso. Kdysi jsem už tady byl a měl jsem tady vyfosenou svou motorku. Tohle je nejvyšší místo, kam se oficiálně můžete dostat s motorkou, pak kousek ještě malinko vejš. Sem to stačí, nadmořská výška je 13,8 metrů nad mořem. Uděláme fotečku a pokračujeme dál. Nazdar žáby. Podívejte se na tu krásu. Pojďme za na tu nádheru sluníčkovou. Jedu na ten termální přírodní pramen.
a fouká to teda brutálně, brutálně vítr. Lítám ze strany na stranu. Ale svítí sluníčko a toto to vytáhlo na 10 stupňů. 10 stupňů. A přátelé, mám 3992 km. Za chvilku pokoříme 4000. Tak je to tady, 3999,8, 3999, 4000 kilometrů máme, jsme ve Vysokých Tatrách a valíme na destinaci Spaní, na přírodní pramen, kde bychom se mohli vykoupat, postavit stán a přespat tam. Doufám, že z toho se neudělali nějakou atrakci. Takže přátelé, 4000 km dosažené, krása, juhu, to mě baví. Je 9 stupňů, dneska máme 267 km a máme před sebou ještě 55. Když to dopadne dobře, když ne, tak povalíme dál, vždyť je takových krásných míst na tom Slovensku a v Čechách. Nebudem se svůj dál. Jdeme na to. Vítá vás město Liptovský Mikuláš. To je krása. Přijíždíme do cíle. A tady někde přespíme. Dorazil jsem do cíle. Zda tu ale přespím, uvidíte v dalším díle. Zatím si pojďte poslechnout, co je to tady za místo. Uměle vybudovaný termální vrt a jezírko o rozměrech přibližně 20x10 metrů v Klamenské údolí za obcí Kalameny. Voda v jezírku má teplotu 33 stupňů a je možné se v něm koupat celý rok, v každém ročním období. Jezírko je hluboké půl metru, okolí tvoří travnatá plocha. Léčivá voda, která vyvěrá z hloubky 500 metrů, je slabě mineralizovaná, jemně zabarvená do růžova, páchne za sírou a příznivě působí zejména na pohybové ústrojí. Nachází se zde i malá fontánka, kterou vytváří vývěr vody. A jestli jsem se v jezírku koupal, to uvidíte příště. Ahoj. Já vás zdravím.